Přátelé, vítejte u denního vlogu. Jo. Poslední. Kontakt na 11. Pane praporčík. Ne, vole. Já nejsem praporčík, já jsem seržant. Smrdím ho. Takže, vojáci, vítám vás u mého videa. Tady je kameraman. Sosko nebo jak to jmenuje? Dík Sosko. Fotograf, chop ten mobil nebo ti ho umažu, vole. Dopadne takhle. Takže. Styk. Styk. Nebo myslel, že pistole. Ukázka zbraně. Kontrola zbraně. Jestli je na to něco blbě, tak tu zbraň si mi dával ty, no. V pořádku. Toto doma nezkoušejte. Dobrý den. Musím mě pozdravit, mrť. Dobrý den! Dobrý den, jsem Zárka. Přijel jsem z Olomoucké základny, abych vás naučil střílet hradskýma zbraněma. Kolik vás tu je? 12. 8. Dobrý. Se mnou není žádná prdel, parchanti. Když už tak tebe se umývat ty stromy a záchody. Ok, seržante. Pokud něco poserete, vylížete mi prdel, vole. Až ho vykouříš, tak už se budu bavit. Odmluvání na pracovišti se trestá kulkou do hlavy. Ok, a nemůžu kulku mezi Hej, to si dá hoši kýbl. To je co za blbka? Uleníčko. Tam přišel taky na výcvik? To je váš brácha. Tak to se změní. Seržante. To se změní! Seržante. No. Kulka ne. Nemyslím na mě dobře. Uleníčko, uleníčko. Aťa, paťa. Dobrý den! Od rána chlastáme. A takhle se u nás v Olomouci trestá kulkou do hlavy. Ty drž hubu, protože jsem se tě neptal. Dámy a pánové, tady vidíte vzorný příklad mladých sil u nás v armádě České republiky. Toto jsou ty parchanti, kteří pak půjdou proti nějakému nepříteli, který mu tam dal takovou hlavičku snajperkou. Ne, sorry, pokud vás. Natáčej. Ne, zezadu, ne, vypni to. Ne, natáčej. Ne, vypni to, domluvíme se ještě, vypni. Toto není úplně v pohodě. Velitel mě zabije. Drž píču, nebo ti zabiju. Já si vezmu tu větu, protože to pak bolí, vole. Pojď, stejně. Drží. A kurva, tak to není dobrý. Davida takhle, nebo on mě, a ty nám ukážeš. Já zastřelím tam toho druhýho a střelíš mě a já ty. Ale to jsou muslimové, vole. Nevíš, co děláme, čum, vem pistol, přiložím mi k hlavě a nestřílej tuhle. Čum a prostě takhle, čum.
Dobrý, nenazeš. Dobrý den. Co je ty pásky, jedna novýma dana? Hej, když Co se to je zdravíš, za tak se smradí? mi čum do očí a nešilhej laskavě. Pojď blíž. Dobře, jej mám ti už před toho tvýho fanfurňa. More, půjdem na kupak nachytat nějaký ten bronz? Alright. Vykuste se. Au. To ne. Takhle. Tu s náma nehrajte. Olomoucká. Olomoucká, vole, teď mi máš padu, vole, troj, pičo. Olomoucká základna. Olomoucká základna Olomouckého kraje. Přijďte se k nám podívat.